Krajské kolo soutěže hasičů ve vyprošťování osob z havarovaných vozidel se uskutečnilo tady, v Mostě. Je tady 8 družstev, z čehož jedno je družstvo ze Slovenska, je to z družebního kraje Nitra. Vítězní družstvo bude postupovat na republikový kolo. A druhý družstvo, který se zúčastní, pak většinou reprezentuje buď na Slovensku na mezinárodní soutěži, a nebo jede na soutěž do Prahy na Kohouta. Na soutěži bylo přítomno celkem 6 rozhodčích, hodnotí se ve 3 oblastech, oblasti techniky provedení zásahu, taktiky provedení zásahu a první pomoci. Pro každou oblast jsou teda určení 2 rozhodčí, je tu jeden hlavní rozhodčí a soutěžící při vylosování soutěžního pořadí mají automaticky přidělený scénář, který je jim do poslední chvíle utajen, a stavbu těch scénářů má na starosti určená osoba, která má ty scénáře na starosti. Družstvo soutěžní nevědělo do poslední chvíle, jakou bude mít situaci. Byli jsme zavřeni v izolaci. Poprvé na této soutěži proběhlo to, že soutěžní družstvo přijelo k tomu zásahu vozidlem. Museli jsme se rozhodovat během krátké chvíle o tom, jak celý zásah provedeme, jak stabilizaci, tak i samotné vyproštění té zraněné osoby. Myslím si, že jsme měli těžký scénář, stihli jsme ho v časovém limitu, což je rozhodující, a myslím si, že celý tým fungoval naprosto perfektně. Naším vítězům. Pro agenturu JV Press Honza Vraný, Most.